Vítejte, já jsem Olga z Welcome Fitness a dneska recenze další epizody Tloušťíku. Tentokrát se podíváme na transformaci Kristiny. Tak doufám, že to bude zase sranda. Jdeme na to. Jsem Kristýna Koubová. Už se dlouhou dobu trápím s nadváhou. Vítej. Chci zhubnout, protože chci začít být aktivní mámou. Své děti vedu ke sportu úplně od malička, ale já ten sport chci dělat s nima. Já si myslím, že potenciálně je to velmi hezká ženská, že má krásné oči, rty, jako všechny předpoklady pro to, aby byla pro muže velmi atraktivní. Nicméně ta váha určitě je problém. Bydlíme v novém domečku, takže prostě práce kolem, strašně moc. Takže s přítelem se vidíme, nevidíme. Prostě to je takový, že spíš spolu nejsme, než jsme. Já se přes den starám o děti, o domácnost a on je v práci, že jo, jezdí pozdě domů. Když uspím děti, tak většinou zalejzám k sobě do dílny, kde šiju, protože jsem švadlena. Půl druhé ráno, jsem úplně vyčerpaná a jdu spát. Šiju kolikrát dvou do rána, abych prostě všechno stihla. No ale přesto už zase stáváme. Takže je to hektický, je to náročný, ale dá se to. Asi měla vždycky problém s někým jako dodržováním stravy, už si myslím, že zkoušela spoustu jako diet. Nicméně nikdy nevydržela podle mě dlouhodobě tohle to naplňovat. Hlavně můj problém je, že já veškerý stres zajídám. Mě něco začne trápit a pro mě prostě ten kámoš je jídlo. No, emoční hlad, zajídání emocí a zajídání stresu, to je jako častý problém a je to taková jako věc, která se špatně překonává, protože velmi často zase vychází z nějakého takového toho kompenzačního copingového mechanismu z dětství. A navíc je to prostě věc, že to jídlo nám skutečně jako vyplavuje ty pocity štěstí a uspokuje nás to a je to prostě evolučně nastaveno tak, že jako je pro nás přirozené chtít se najíst a chtít se najíst dost. A chtít se najít jídla, které prostě má v sobě takovou tu kombinaci a prostě tuku, soli, cukru, na tom je konec konců postavený potravinářský průmysl, kde se snaží o ideální maximalizaci toho poměru těchto tří ingrediencí, tak aby prostě prodali co nejvíc zboží. A mnoho věcí jako alkohol, hraní automatů má v sobě pořád takovou jako odsuzující konotaci, takže pro mnoho lidí jako tam mají nějakou vnitřní bariéru a říkají si, to nejsem já, do toho bych nešel, ale třeba přejídání nebo workoholismus prostě to není tak společensky jakoby odsuzováno a tím pádem lidé k tomu mají možná blíž nebo potom sáhnou jako spíše, než by sáhli vyloženě k nějakým návykovým látkám, ale závislost je závislost, ať je to nakupování, ať je to prostě jídlo, ať je to nějaká chemická substance, je to prostě, nebo závislost na sociálních sítích, na počítačových hrách, prostě je to kompenzace nějakým způsobem té životní situace a těch emocí. Každopádně to je jako na dlouhou diskuzi, to asi teďka cítíme všichni, že to je téma, kterém bychom se mohli bavit dnes počet videí. Ale co je tady důležité? No, kromě toho, že bych vás znova pozvala k tomu sledování toho videa, tak je to pořád o nějaké práci na sobě, která vyžaduje odvahu a která je často celoživotní. Ale pořád se podle mě vyplatí víc, než sebou tahat třeba 50 kilo tuku navíc a trápit se kvůli tomu jídlu konstantně a kvůli tomu, jak vypadám a jak se cítím a ohrožovat svoje zdraví, tak pořád lepší je si sednout, říct si, stalo se mi to a to, nejspíš v dětství, potom třeba později ve vztazích, cítím se tak a tak, a třeba mám malé sebevědomí nebo dávám ostatní lidi na první místo. A to jsou všechno takové jako velmi, velmi časté věci, které máme jako skoro všichni, když někteří totiž jsou mezi námi stabilní jedinci. No, možná. No, každopádně prostě si jako ty pocity zvědomit, přiznat, sehnat si dobrého psychologa, začít psát deník, meditovat, chodit sám do přírody a já nevím, jaké všechny ještě další
techniky existují, co mě teď napadá, automatické psaní. Hodně umění pomáhá v tomhle tom, když prostě potřebujete něco vyjádřit. A jak říkám, je to jako fakt složitá věc, málo kdo se k tomu odhodlá, ale ta cena těch kompenzačních mechanismů, které vás pak takhle pronásledujou jako každý den, neustále, si myslím, že je pořád větší. Uvidíme, jak se rozvine příběh Kristýny. Ale každopádně, pokud máte v sobě prostě někde schovaný kousek odvahy, podívat se na sebe a na ten svůj život takový, jaký je, místo toho, abyste si vzali jídlo, které by vám okamžitě utlumilo ty nepříjemné pocity, které v nás vyvstávají a které se nás snaží jako vyburcovat, aby jsme s tím něco dělali, tak zkuste ten kousek té odvahy najít a puste se do toho. Padne. To je v období, kdy jej třeba zhubla, ale pak jako zase vždycky nastalo to v období, kdy se do toho vrátila, znovu do toho spadla a přestala to řešit. Potom přišlo zase nějaký období, kdy začala řešit tu váhu, zhubla pár kilo a tak se to pořád opakovalo dokola. A to je symptom dvou věcí. Za prvé toho zjevného, že prostě nenašla zřejmě dietu a nějaký pohybový režim, který by vyhovoval, bavil a který by se dal dlouhodobě udržet, protože prostě držení diety skončí vždycky nakonec jo efektem. Takže úplný základ je, abyste si řekli prostě tohle mám rád, takhle chci jíst, tohle jsem schopen se zdát, toho jsem schopen se zdát částečně a prostě najet na nějaký režim, který víte, že vám nebude dělat problémy. Ono se to možná potom vyvine a změní a nakonec zjistíte, že vlastně jíte úplně jinak, než jak jste si mysleli a že vůbec nepotřebujete k životu snickersku, přestože předtím prostě jste to museli mít každý den. A to už je zase jiný příběh. Takže to je ten takový ten zjevný jako symptom, no a pak je samozřejmě ten skrytý, o kterém jsem mluvila v tom předchozím vstupu, a to je to, že nemáte to vyřešené v té hlavě a že ať už z jakýchkoliv důvodů, kterých zase může být mnoho, nejenom nevyřešené pocity, a tak prostě pro vás buď to jídlo je příliš důležité, anebo naopak jako neudělání těch změn, nebo udělání těch změn pro vás není dostatečně důležité. A tím pádem se vrátíme potom do toho původního cyklu. Můj sen je vrátit se na těch 67-70 kilo. Můj hlavní důvod je, abych začala mít zase ráda sama sebe. Oh, dneska to máme takové psychologické, ale neúplně pozitivní, neříkala jsem, že to má být sranda. Když se chcete začít mít rádi až od toho, že budete mít nějakou váhu, a to tady zase pomíním úplně absurdní jako vizi, že shodíte polovinu té tělesné váhy, já neříkám, že by to nešlo, ale než se dostanete ze 120 na 60, což je prostě 50%, tak to je jako dlouhá cesta. A když se chcete začít mít rádi až od toho bodu, že budete štíhli, tak je tam takové to, jako co bylo dřív, slepice nebo vejce, protože abyste mohli zhubnout a být prostě v pohodě a aby to mohlo prostě fungovat v tom fitness, tak se musíte mít rádi, to musí být ten důvod, proč si řeknete prostě, mám toho dost, zasloužím si něco lepšího, mám svoji nějakou vnitřní hodnotu, nějak se respektuju, nějak se mám ráda. A teďka jako se mi trošku udělalo slzy do očí. Mluvím samozřejmě tak, jak by to mělo být v ideálním světě, a nemyslete si, že já to mám vyřešené, samozřejmě, že nemám, nevím, jestli vůbec jiný, asi někdo je. Vy malé jich tam nižší, asi to mají vyřešené. Ale prostě si řeknete, já si zasloužím něco lepšího, já se mám ráda, já si prostě to nastavím jinak, já k tomu přistoupím jinak a já to budu dělat jinak. A výsledkem téhleté sebehodnoty a té sebelásky a toho pocitu prostě, že takhle to dál nejde, je to, že zhubnete. Ne naopak, že byste si řekli, až budu mít 60 kilo, nebo chci zhubnout, protože pak až budu mít 60 kilo, tak se budu mít ráda.
ta výchozí vaše hmotnost startovní je 123 kg, bezmála. Tuku máte 58 kg, přičemž tady vidíte horní hranici normy, což by mělo být maximálně nějak okolo těch 30 kg. Čili dostat tu hmotnost pod stovku bude zásadní i ze zdravotního pohledu. Jsem docela v šoku, protože jsem si myslela, že jsem relativně zdravý člověk. Vidíte, že vlastně vy máte skoro dvakrát víc tuku než svalů. Podívejte se i, co vám to dělá s takzvaným metabolickým věkem. Je vám 34 a metabolicky tomu tělu bude 50 let. Ty bláho, aha. To je hrozná ostuda pro mě, jakože mojí mamce je 54 a moje tělo se cítí být rovině s ní. Vemte si, že máte 58 kilo čistého tuku v těle. Mě se cítí skoro jak moje maminka. To se ani nedivím, protože podívejte se, toto je 2,5 kila lidského tuku, ten objem. Jo? Čili nejde jenom o to, že 2 kila se nám zdají na váze jako taková drobnost, že to třeba nám kolikrát nestačí, jestli řekneme jenom 2 kila. Tohle jsou 2 kila. Takhle vypadají opravdu 2 kila. 57,8. 58 kilo prakticky tuku, čistého tuku. Tak to je strašný. Čili si to takhle pronásobte. No. To je strašný. Potiskání toho tuku mě ještě přesvědčilo v tom, že opravdu prostě je nejvyšší čas začít něco dělat. Když se podíváme na nitrobříšní tuk, tak tam úplně teda nejste v tom nejvyšším, čili ještě se to dá vlastně zvrátit. Jo? Tady vidíte viscerální tuk, vy jste tady, měla byste být samozřejmě v tom zeleném poli. Teď se podíváme na ty odběry. Vy jste se doposud s ničím naléčila, žádné léky jste nebrala, pokud vím. Tak pro vás nemám dobrou zprávu, vy máte cukrovku už poměrně pokročilou, čili to není měsíc, to se tam už buduje několik měsíců, možná i nějaký rok. Cukrovka mě docela překvapila, nemile. A tak co, no, musím začít prostě makat. No, to je šok, že? Když přijdete někam v 34, každý je, a tam vám řekne, že máte cukrovku, o čem jste vůbec netušili. Ale paradoxně, samozřejmě ta diagnoza je vždycky tak, jako, že to tak jako zazní, ale ten tuk kolem těch orgánů je daleko horší, protože on sice nemá úplně oficiální diagnozu, když metabolický syndrom by se s tím částečně nějak jako překrýval, ale ten tam dělá daleko větší paseku než ta cukrovka samotná, protože ta je právě jenom součástí toho metabolického syndromu. Nebo prostě samozřejmě na to existují různé názory, jak to kategorizovat, to není tak podstatné. Podstatné je, že tam je takový jako závislostní vztah, že ten tuk může z velké části být přímou příčinou té cukrovky. A zase ta cukrovka samozřejmě zhoršuje to fungování toho viscerálního tuku. Ale co chci hlavně říct, že prostě on má vliv jakoby na spoustu dalších věcí, o kterých třeba se nemluví tak často. Proto uděláme ještě jedno speciální video, cíleně jenom na to, ale ovlivňuje hladinu vnitřní zánětlivosti v těle. Ovlivňuje produkci hormonů a to, jak těch, které se týkají zažívání, to znamená grelin, leptin, a tím pádem ovlivňuje váš pocit hladu a podobně. Tak pohlavních hormonů a mnohých dalších, a fungování štítné žlázy. Je tam prostě spousta takových jako věcí, na které má vliv. A samozřejmě i ta cukrovka má vliv na hodně věcí, ale co jsem se chtěla dlouho okliku dostat k tomu, že ne vždycky ta oficiální diagnoza, byť působí sebe děsivěji, může být ten největší problém, ten skutečně vnitřní tuk v orgánech a kolem orgánů je problém. Ono se to těžko predikuje dopředu, ale ta pravděpodobnost je velmi vysoká, že to dokážete vlastně sama sebe vyléčit tím, že začnete hubnout a změníte životní styl. Velká pravděpodobnost hraničí s jistotou. Máme jako mnoho příkladů lidí, kteří svoji cukrovku vyléčili změnou životního stavu, stylu. Takže nenechte si říkat a nevěřte tomu, že cukrovka je neléčitelná nemoc a že budete muset brát léky, pokud už berete, nebo si píchat inzulin do konce života. Není to tak. Opravdu existuje mnoho zdokumentovaných případů, kdy ty lidi změnili životní styl a zcela si ten cukr a cukrovku samotnou upravili. Takže to je dobrá zpráva. Tak. Tak nejvyšší čas teda. Přesně tak. Pocity je to určitě takový osobní selhání. Že jsem prostě to svoje tělo dovedla až do stádia, kdy jsem mu ublížila tak, že ho musím vlastně jakoby opravit jakou chemii.
Já jsem to s tou legrací na tom začátku opravdu jako zakřikla. Zatím to je fakt spíš smutné, ale tohleto, tahle ta reakce na tu situaci, to je ještě zhorší. Naše tělo je tady pro nás, s náma, jsme to v jistém smyslu my, ať už máte metafyzický světorázor jakýkoliv, hlásíte se k jakémukoliv náboženství nebo žádnému náboženství, tak to tělo dělá všechno pro to, aby nás stoprocentně podpořilo. A když my mu prostě dlouhodobě buď odpíráme kalorie, pak mu dáváme zase moc, nebo mu dáváme nevhodnou skladbu kalorií, nebo prostě cokoliv děláme, jakoby, co není úplně v nejlepším zájmu našeho těla, tak to tělo se prostě jenom snaží to nějakým způsobem kompenzovat. Je tady skutečně jako pro nás, takže prostě bohužel, když začneme tomu tělu jako dávat spoustu jako kalorií, které ono musí potom přeměnit na ten tuk, tak to prostě někde uloží. Ale není to tak, že by to byla jako oddělená entita, že vy byste to tělo jako někam dovedli. Prostě jedna věc, je to váš nějaký parťák, který je vlastně vy, a když se rozhodnete pro nějakou změnu, tak je dobré se dívat jakoby do té budoucnosti, protože ten pocit viny to prostě ještě zhoršuje. Já bych to vysvětlila jednoduše, ale já jsem prostě pevným zastáncem toho, že člověk dělá v každé chvíli to nejlepší, co dokáže. Ať už to z pohledu ostatních může vypadat, jako že to není dost, nebo že je to špatně. Tak prostě pokud třeba nemáme přístup k těm svým emocím, nikdo nás to nenaučil v dětství, což je prostě taková jako epidemie naší generace, si myslím, která začínala vyrůstat v dětství v socialismu, že se prostě tyhle ty věci vůbec neřešily. Nemáte třeba přístup k té psychologické péči, nemáte rodiče, kteří by vás naučili ty emoce nějak zpracovávat. Cokoliv, co se vám stalo, co ani nemusíte mít jako vědomou vzpomínku, prostě různá traumata, a prostě zrovna si vyberete jako ten kompenzační mechanismus, to jídlo, a prostě projdete se do nějakého zdravotního stavu a do nějaké váhy, tak to je ale prostě souhrn nějakých vlivů, které tvoří vaše minulost a vás. A nemá cenu se za to nějak jako bičovat, nebo být za to smutný. Naopak, já bych tady viděla jako super věc, že jí teprve 34, může s tím ještě spoustu věcí udělat, je mladá, což jí hraje do karet. Takže jo, prostě být matkou není jednoduché, stěhovat se, stavět dům není jednoduché. Teď zmiňovala, že nemá asi úplně podporu v přítomnosti toho manžela, že on jezdí pozdě z práce. Takže třeba tráví jako asi spoustu času s těmi dětmi, což je taky extrémně psychicky náročné. Takže nemá cenu, jak říkám, se nějak prostě bičovat a mít nějaké jakoby pocity viny. Naopak, teď si potřebujeme jako říct, co bylo, bylo, a jdem to spravit. Já jsem odvedla děti do školky a jelikož mi začal nový život, tak si začnu zapisovat hezky můj denní jídelníček. Takže snídaně 7:20, káva 220 ml. Přestala jsem snídat, jelikož nemám chuť k jídlu po ránu, když už tak jenom zebnu něco po dětech, většinou až obydvám, když dostanu hlad. Tak to je ta nejhorší varianta. Vyberte si. Když nemáte chuť k jídlu, jíst nemusíte, můj názor znáte, maximálně 3 jídla denně, ne-li 2, přerušované pusty, všechno je ve videích na YouTube. Snídaně není nejpodstatnější jídlo dne, ale když se rozhodnete nesnídat, tak už nemůžete dojídat po dětech, protože přesně to se stane, co se stalo jí, že vám to vystřelí ten inzulin, protože zichr, tam jsou někde sacharidy a proteiny i v tom pro ty děti. A zároveň je to málo kalorií, takže tělo si myslí, že má pořád hlad. A navíc tam ten cukr rychle klesá, takže úplně nejhorší strategická varianta. Tak jdeme na. Jídlu Kristýna zatím moc nedala a než dostane hlad, rozhodla se pro plnění dalšího z úkolů. No, pohyb. Našla jsem doma rotopéd pod hromadou oblečení samozřejmě. Tak to zkusíme, jak to půjde. Rotopéd jsem si pořídila půl roku po narození dcery. První týden jsem opravdu poctivě jezdila a pak mě to přešlo. Jsem si řekla, že si dám jeden den oddych a ten druhý den jsem si říkala, tak si dám ten oddych taky, a pak už jsem se k tomu nevrátila.
No, jestli jste viděli všechny moje recenze tloušťíku, tak už je vám ten vzorec úplně jasný. Proč byste si dávali oddych od něčeho, co je super zabava, baví vás to a je to prostě pauza naopak od denní rutiny? Je to oddych. Můžete si dávat oddych od oddychu? Ne. Takže co se stalo? Byla si špatnou variantu toho pohybu. Nebo to bylo moc často, cítila se vyčerpaná. Prostě něco je špatně na tom nastavení. A je super mít buď mě, nebo nějaký malý kompas v hlavě, který vám řekne, nechci se mi do toho, takže je tam asi nějaký problém. Asi jsem to cvičení přepálila, nebo jsem si vybrala něco, co mě nebaví, nebo to jedu moc dlouho, nebo něco se děje, že se tak jako pomalu snažím od toho vycouvat a od jednoho dne oddychuje potom oddych na třeba, dcera má 2 roky, říkala, takže oddych na 1,5 roku. Tak já myslím, že to je jasné, že už asi víte, ne? Jak byste na to šli? Po 3 kilometrech na rotopedu Kristýnu přepadl konečně hlad. Co bude dnes dobrého? Dneska si k obědu dělám těstoviny, protože těstoviny jsou moje nejoblíbenější jídlo. Ráda obědvám ve velkým, takže si dávám veliký porce, jelikož nesnídám, tak už mám hlad. Obědvám, jak právě mám chuť, takže někdy obědvám v 11 hodin, někdy obědvám klidně až ve 3 hodiny. Je to podle toho, kolik kafí si dám. Já jsem jako schopná sama si nastrouhat i půlku tady z té cihličky. Když je doma přítel, tak se stydím, tak jsem taková skromnější. Popravdě si myslím, že jim úplně hrozně po tom, co vidím napsaný ten jídelníček. Jim převážně jenom tak, že si vezmu tamhle kousek salámu, tamhle kousek sýra, takže opravdu moje stravovací návyky jsou úplně šílený. To je právě problém, který jsem naťukla už u té snídaně. Když jíte pořád něco malého, zobete, tam si odkousnete. Tělo je permanentně ve stresu, že má hlad. Permanentně je ve stresu, že přidělí jídla jsou jenom v malých dávkách. U každého toho odkousnutí vám vyletí inzulin, který vám potom zase rychle spadne, takže velmi brzy jdete pro něco dalšího. A potom, když už se vám podaří si dát velký oběd, jakože máte hlad, který, jak uvidíme určitě do pár vteřin, budou prostě těstoviny, což jsou jednoduché cukry. A zalité kupovaným kečupem, kde je spousta cukru a dalších chemických přísad udělaných na to, abyste spotřebovali toho kečupu co nejvíc, abyste si ho zase brzo koupili. Zasypete to sýrem, tak organismus to všechno vezme a uloží to do tukových zásob. A po obědě si budete muset brzy zase něčeho kousnout, protože budete mít prostě hlad. Protože vaše tělo je v panice, že umíráte. Tak dneska k večeři udělám klasika naše oblíbené toasty. Toasty dělám s mazacím sýrem, se šunkou, většinou s goudou a s hodně kečupu opět. Tak zapíšu si večeři, zvážím si všechno. Já s ním tak 2, 4 toasty, plus samozřejmě dojím ještě něco po dětech, takže si to zvážím. Chléb 200 gramů, do každého toastu si dám celý tento plátek, takže si vezmu 4 plátky, plus ještě na každý toast si dám 1/4 z tady toho sýru, takže si ho samozřejmě taky zvážím. Protože musíme vážit poctivě všechno. Večeřím většinou ráda a dalo by se říct, že i hodně. S ním svoji porci a většinou dojídám i po dětech. Chleba na večeři. Furt králíka, každý den máme králíka. Protože to si vemte, že to je jenom ten suchý chleba. K tomu do toho toastu půjde jako sýr, šunka, což jako OK, to samozřejmě je cajk, ale jako to je obří porce. A zase na oběd jsme měli těstoviny, kde bylo taky zase jenom jako sacharidy a tuky. Těch bílkovin v té šunce a v tom sýru je úplně minimum a v těch těstovinách v tom sýru. Takže žádná bílkovina. Uvidíme, třeba k večeři bude ještě potom jako příloha zelenina. Ale zase žádné ovoce, žádná zelenina, tuny prostě, bílé mouky. A čím začneme?
moukou. To je zajímavé, jak je ta mouka těžká, když je pohromadě. A když jde na věc značením a štormem, tak se dílo podaří. Kombinované s tukem, ale ještě takovým jakože tukem prostě z průmyslově zpracovaných sýrů. A... No, já myslím, že jako ta obecná tendence je myslet si, že když jdete na dietu, tak jako se musíte jako omezit a musíte tu dietu vydržet, abyste jako zhubli. Akorát, že když se rozhodnete, že začnete hubnout, tak si přidáte do jídelníčku spoustu zeleniny a teď v létě máte ten čerstvý chladivý salát a v zimě prostě tu super pečenou brokolici a prostě takové ty teplejší druhy těch zelenin a k tomu si dáte prostě ohříšky, semena, avokádo, olivový olej, prostě máslo a mléčné výrobky, pokud vám laktoza nedělá problém. A jako na tom není co držet, to je prostě jako radost. Ale pojídat tady tuny suchého chleba s taveným sýrem, goudou a šunkou, potom co jsme měli těstoviny, to je tak chudé jídlo. Napište mi dolů vaše názory a komentáře, co si myslíte konkrétně o tomhletom. Tak jdeme dál. Tak, maminka zapeče, jo? Takže kafe k snídani s mlíkem, to bych neměla. K obědu těstoviny, k večeři toasty, ale žádná voda. Tak to doženeme teď. To asi obecně známe pravidlo, že to nejde moc dohnat, že bychom měli pokud možno jako opravdu nějak... Postupně, ale ne zase takový ten zlozvyk, jak někdo chodí a pořád upí, to taky úplně jako není pro náš organismus přirozená věc. Ale zase, představte si ten stres v tom organismu, když jediná tekutina, což se ani nepočítá do pitného režimu, je těch 220 ml ráno toho kafe. A teď na večeři si vzpomenete, že byste se měli napít a to si uvědomíte jenom tím, že spojíváte na hlavě, tak není žádná voda napsaná. Teď to je týraní, to je sebetýraní. Jdeme dál. Myslím si, že jsem ve stádiu, kdy potřebuju odborníky, aby mi poradili, protože už si sama nevím rady. Opravdu se těším, až mi prostě řeknou hned, tohle a tohle dělá špatně, a ne, že já budu tápat a hledat, co by mohlo být špatně a nemohlo. Tak můj názor na to znáte, mělo by to být přesně opačně. Samozřejmě je jednodušší, když vám někdo podá papír a tam máte napsáno, dejte si prostě 150 gramů mrkve a zapijte to půl litrem vody. A samozřejmě do značné míry to funguje, zvlášť to funguje na českou mentalitu, která je prostě, jak říkám, už od dob socialismu zvyklá na to, že někdo zvenku přijde a řekne vám prostě, toto budeš dělat, takhle to budeš dělat. Rozkaz ten zněl jasně. Nesmí projet za žádnou cenu. A samozřejmě to v každém z nás budou i rodiče, že jo, kteří potřebují, aby trošičku jsme jako respektovali to, co oni si přejou. A jak říkám, já s tím nemám principiální problém, protože to z velké části jako funguje, takže je to lepší než nic. Ale mnohem, mnohem efektivnější cesta a zmínila jsem to ve videu, tady vám ho zkusím dát, ale teď už si z hlavy nevybavím, už přestávám fakt ztrácet orientaci v tom, co je v kterém videu, ale mnohem lepší a efektivnější cesta je začít pracovat se svým tělem a sama se sebou. To znamená prostě nastavit si dobře nějaké připomenutí na to, že potřebuji pít vodu, když si to neuvědomím ze začátku. Prostě pak už to samozřejmě naskočí, ale někdy potřeba občas. Ale je to něco, co jste si stanovili vy a co jste si řekli, takhle to chci. A možná ze začátku neuspějete, nebo to bude chtít více pokusů, ale budete vědět, že jste vzali tu vlastní sílu do svých rukou a že jste si řekli tak a teď prostě se pokusím to změnit tak a onak. To samé v jídle. Žádný nutriční poradce necítí váš hlad, neví, kolik máte čeho jíst, a neví, co je vaše oblíbené jídlo a jak fungujete.
Stejně pokaždé, když dostanete profesionální jídelníček od slušného odborníka, tak ho dostanete na třeba 3 měsíce, pokud je to ještě pořád tak, jak se to kdysi dělalo. A po 3 měsících přijdete a teď se řekne, zubli jste, super, vyhovuje vám, tak to tak necháváme, nebo jste nezubli, tak něco ubereme, něco přidáme, nebo jste stoustli, ale tak jsme to netrefili, tak to teda snížíme. Což je úplně přesně ten stejný postup, jako kdybyste šli sami. Akorát, že zase outsourcujete tu svoji vnější sílu a dáváte to prostě do rukou někoho jiného. Já neříkám, že není super mít parťáka, sama se tím živím, ale ten parťák a nebo ten psycholog nebo ten nutriční poradce by vždycky vám měl jako pomoct v určitých věcech, ale neměl by přijít a říct, tak toto budeš jíst, nejlépe polovinu z toho v prášku a určitě zhubneš. Ale co pro vás, tak aspoň sněz tu přední nohu. Když já právě tu přední nohu nechci. Tu přední nohu budeš jít, že se budeš divit, rozumíš? No. Bude to mít trvalý výsledek? Nevím. Spíš bych si vsadila za to, že ne. Bude to mít krátkodobý výsledek? Zřejmě ano. Ale my chceme ten dlouhodobý, ty krátkodobé výsledky už měla. Víte, její sestra říká, že už párkrát si ji podařilo pak zhubnout, ale pak to zase naber. Takže je to delší cesta, je to nezměrně složitější cesta, je to nejasná cesta, protože část z nás je super na low carb, část z nás je super na high carb, část z nás to potřebuje mít 30, 40, 30. Ale když si na to přijdete sami, tak zaprvé budete mít takový ten pocit, že fakt jste jako prošli nějakou cestu. A došli jste si k tomu sami. Budete to mít trvalé a budete mnohem zkušenější, že ať vás pak cokoliv vyhodí z dráhy, jako je třeba zranění, nemoc, nějaká událost v rodině, tak budete vědět, jak se vrátit zpátky bez toho, že byste zase potřebovali někoho, kdo vám dá papír. Jedná se o komplexní program, který využívá speciální produkty v kombinaci s běžnou stravou a samozřejmě doporučený máme jak pitný režim, tak ještě i pohybovou aktivitu. V rámci toho programu máme několik fází, přípravnu už máme za sebou, teďka budeme vlastně v té fázi redukční a končit budeme ve fázi vlastně stabilizační a dlouhodobého udržení hmotnosti. Vlastně výsledkem bude, až zhubnete, vlastně běžný jídelníček s běžnými potravinami, který je vlastně dlouhodobě potom udržitelný. Máme tady nový start, nové Kristýny, takže si připravím snídani. První dny jsou zatím dobrý, bála jsem se toho strašně moc. Ráno si dám pytlíček, většinou ale teda až na 9 hodinu. Tyhle pytlíky mi určitě budou vyhovovat v tom, že je budu využívat v době, kdy budu potřebovat pracovat. Takže pro mě rychlá varianta jídla hned, teď. Práškový jídlo, práškový kafe. Mám flašku, kde si odměřuju denně, jakoby kolik toho mám vypít. A abych na to nezapomněla, tak si radši nařídím budík a budu pravidelně pít a budík mě bude hlídat. Já jsem doma, mám 6,5 kilometrů v nohách a super. Bolí mě svaly, ale dobrý. Strašně se mi líbí, že mám vysoký procento zeleniny. A jíst. Už tady jdu s tím zeleninku. Osobně se cítím jakoby lehčí, taková jako čistější. A navíc teda moji rodinu nutím jíst zeleninu se mnou, protože když už tu zeleninu mám sama na talíři, tak jít po i těm dětem a partnerovi, protože si prostě myslím, že ta zelenina opravdu je důležitá. Já jsem si strašně oblíbila chůzi na čerstvém vzduchu, s tím, že jsem si koupila i hulky na chození. A opravdu jsem zjistila, že s těma hulkama se mi chodí mnohem líp, ujdu i víc, nebolej mě tak klouby a celkově prostě cítím, že zapojuju celý tělo, protože mě bolí i svalstvo prostě na břiše, přesně na rukách. Tak. Takže chodím, už jsem na, teď už jsem na 8 kilometrech. Výborně. A snažím se každý den si přidat aspoň o 100 metrů víc. Nedokážu si představit před 2 měsíci, že bych vůbec vládla ujít 8 kilometrů. To v žádném případě. Já jsem měla problémy ujít i 2 kilometry, takže chůze venku na čerstvém vzduchu mě strašně baví. No, neříkala jsem to, tady se musím poplácat, prostě jde o to, ať najdete jenom správný typ toho pohybu.
chtěla než jenom ta chůze. Chtěla bych ještě, paní doktorky, jestli se můžu zeptat, zapojit i nějaký kardio doma. Bych nejradši začala právě víc cvičit, kardio nějaký si zacvičila, s tím, že jako jsem bych skákala nebo přešvihadlo skákala. Ještě ne. Přece jenom váha je vysoká. Na vaši tělesnou konstituci ta váha je příliš velká, čili příliš mnoho zatěžujete klouby i při té chůzi. Čili rozhodně žádný poskoky, žádný skákání přes švihadlo a tak dál vůbec. Aerobní hezkou zátěž, pokud skutečně chodíte jakoby ostrým tempem, máte při té svižné chůzi. To je výborný. Zase bych tomu věnovala jako možná ještě o chlup víc, protože je vidět zase, což je taky na začátku jako velmi časté, že už začínáme být namotivovaní, naspídovaní, chceme do toho jít jako na maximum. Takže je dobré to jako využít, i když na tu motivaci, která se postupně vyčerpá, nespoléhat úplně, ale zase ji ani netlumit. A tady to není aspoň zmíněno s tím, že by se nemělo běhat kvůli jako zónám spalování tuku, to už jsme si řekli, že tak to nefunguje, ale kvůli kloubům, což jako ano, to je prostě relevantní obava, pokud je ta nadváha velká, tak samozřejmě ty klouby by nějakým poskakováním jako mohly utrpět. Ale nabízí se možná kolo venku, když ten rotoped je nuda, ale chůze venku je jako pro ní fajn. A taky si myslím, že skákání na trampolíně je vůči kloubům šetrná varianta, takže určitě by se zase dalo něco možná vymyslet. Pište dolů, jestli provozujete nějaké kardio, které nezatěžuje klouby, co byste poradili ostatním. Chodím, stále chodím. Já jsem schopná vstát o 5:30 ráno a těším se na to, že vypadnu na ten čerstvý vzduch. Já jakmile nejdu ráno prostě chodit, tak nemám ten den takovej hezký, jako když chodit jdu. To všechno mě prostě tak dělá dobře, že to chci takhle každý den. Zrcadlo už není můj strašák a už se nebojím před něj postavit. Podívám se na sebe, jestli náhodou nějaká změna, že jo, není vidět. Je to takový příjemnější, ale ještě furt jakoby, to není úplně jako na dlouho, že jo. Jakoby. Kouknu se, dobrý, ale spíš si jako vysnívám, kdy už tam bude ta holka, kterou chci vidět. Máš to suchý, tu utěrku, mamko. Ale nevytírám, taťko. Myslím, že jsem se změnila strašně moc právě v tom vnímání toho svého těla, ale i celkově jakoby ty myšlenky jsou takový prostě pozitivnější. Ano, protože vítězství v oblasti fitness se potom přelévá do všech ostatních oblastí v životě. Opravdu to tělo vlastně bylo nemocný. A teď se uzdravuje a potřebuje čas taky. Tak, dobrý den, Kristýno, já vás zdravím, takhle aspoň na dálku. Slyšela jsem, že jste měla covid, tak už jste se z toho dostala, už je to v pořádku? Ano, u mě to byla taková jakoby třídenní záležitost, kdy mi bylo opravdu špatně, ale teď jsem vlastně týden už doma a jsem teda neustále unavená. A jaká je teda hmotnost teďka? Já tady naposledy mám, když jsme spolu telefonovali, 117 kilo jste mě říkala, že máte, tak jak to vypadá teď? Teď mám 109 kilo. Měříte se v pase a přes boky třeba? Centimetry ubývají? Ubývají, naposledy tam bylo 8 centimetrů dole. Výborně, takže se taky měřte, abychom se pořád jenom nedívali na tu hmotnost, ale abychom se taky dívali na ty centimetry. Covid nezbrzdil jenom Kristýnino hubnutí, ale hodně se podepsal na celkové psychice. Přišla krize. Tak covid nám zbrzdil motivaci. To jsou takové pohádky tisíce a jedné noci. Já jsem se teda teď vrátila, musím říct, že jsem viděla dalších asi pár minut, takže tam uvidíte jednoznačně to, co jsme viděli i v těch minulých dílech, že to není ani covid, který tu krizi přivede, jak se nám to pokoušeli u Markety prezentovat, že to není ani, co to bylo tehdy u toho Jardy, taky nevíme, stejně jako přišla krize u Štěpána, protože prostě jsou v nás věci uvnitř nás, které nás volají k tomu, aby jsme prostě vytáhli na světlo a aby jsme se na ně prostě podívali. Takže já vám pustím těch dalších pár minut, které jsem viděla a tam uvidíme úplně přesně, kde je zakopaný pes,
Tak jdem na to. Měla jsem hodně krizový období, nemohla jsem se strašně dlouho rozjet po pohybové stránce i po té stravovací stránce, kdy jsem několikrát zhřešila a nejsem za to teda na sebe vůbec pyšná, ale opravdu mi nebylo vůbec dobře i po psychické stránce. Ten zakopaný pes je opravdu v dětství, kdy můj nevlastní otec mě neustále podceňoval, neustále kritizoval, urážel, ponižoval, prostě nutil mě dělat věci, které jsem ani dělat nemusela, jako jo, že třeba mi zakázal jezdit výtahem. Musela jsem vyběhnout do 8. patra prostě pěšky. Jo, a musela jsem běžet, abych stihla ten výtah nahoře. Ty si to možná nechtěla připustit, no? Mm-hmm. Protože jsem měla strach, že to bude bolet ještě víc. Já třeba věřím tomu, že to nemyslel zle, ale on si vůbec neuvědomoval, co to udělalo ve mně. To bylo věčné poučování tohleto, ale od toho vlastního táty mi právě chybělo takový to obejmutí, popovídání si jakoby dcera s tátou. Já mám z toho ohromnou radost, protože tohle prostě lidi jo, si dokážou přiznat až po nějakých x sezení a vy hned na prvním si vlastně dokážete sáhnout na to místo, který vás vlastně nejvíc trápí, nejvíc bolí. A pro teď to stačí, Kristý, jo? Že pro teď, pro nějaký vlastně první krok stačí vědět, proč, vlastně co mě žere. Co mluvám? Dát tomu nějaký volný průchod. S váma není nic v nepořádku, vy jste jenom trápíte. I když jakoby tam ty šrámy na té duši zůstanou, tak ale vím, že to můžu prostě změnit. Popravdě na váhu moc nekoukám. Pro mě už je to jenom číslo a pro mě jsou mnohem důležitější ty obvody. Třeba zrovna tento týden se mi váha hejbla jenom o 0,5 kila, ale v pase mám o 6 cm míň. Se sportem pokračuju dál, jsem rozšířila své obzory. Jezdím i na kole. Když chodím, tak si ujdu těch 7 km max, že jo? Ale když pak vyjedu na kole a třeba ujedu těch 20 km nebo i víc, tak je to pro mě takový jakože ty brdio, jakože tohle jsem dokázala, takový jako motivace opravdu úplně největší. Já jsem ze začátku se stydila strašně vyjet na kole a teď mi to už úplně jedno, protože vím, že to prostě dělám pro sebe a prostě jedu, protože vím, že mi po tom pohybu bude dobře. No a večer, když nestíhám cvičit ani třeba jít chodit, tak si sednu i na toho mýho nepřítele rotopeda, který mě začíná bavit, protože mě baví, když se potím. Chytla jsem hezkou barvičku. Snažím se teďkom právě cvičit dvakrát denně. Já už prostě nechci sedět nebo ležet na sedačce a užírat se. Chci se hejbat čím dál tím víc. Takže je mi úplně jedno, jestli se hejbu tady doma nebo jdeme prostě na procházku jenom s dětma. Chci ten den využít maximálně. Čeká mě abdominoplastika plus liposukce stehen. Naším plánem je, že vlastně to povislé břicho se budeme snažit odstranit. No a pak musíme zrekonstruovat pupek, že jo? Čím musíme ho obříznout a udělat dírečku a udělat nový pupek, jo? Tak jako do měsíce byste mohla určitě zase začít fungovat. Možná třeba dřív, možná díl. To je velmi individuální. Jsem nervózní hodně, mám strach, jak to budu snášet, ale musím to dát, že jo? Tak co? Pište dolů do komentářů. Šli byste do toho? I za cenu, že tady vidíme, že je to celkem, řeknu, náročný medicínský zákrok. Kdyby to znamenalo, že se zbavíte převislé kůže a oceje se vám z problémových partií tuk. Zajímavá otázka, samozřejmě každý si musí odpovědět sám, ale zajímají mě vaše názory. A pokud hubnete, nebo jste zhubli, máte převislou kůži a víte, že byste na operaci nešli, zkuste mrknout, dám to i do odkazu tady na tohohle youtubera. Pokud nemáte problémy s angličtinou, tak můžete koukat na jeho videa, kde on vlastně mluví o tom, jak ta převislá kůže pro něho je takové to
znamení z té bitvy, protože on zhubl enormní množství kilogramů. Něco si myslím, že třeba přes 100. No prostě enormní číslo, obří číslo. Byl skutečně, skutečně morbidně obézní ve velmi mladém věku. A na tu operaci nejde. Mluvil i o tom, proč ne. A nosí stahovací prádlo, pokud sportuje, aby ho tak už neomezovala, protože ona skutečně jakoby visí, jinak funguje normálně. A takže on prostě to přijal jako, že to něco jeho a pokračuje s tím dál. Tak pište vaše názory a komenty. Tak Kristýnko, já vás ráda vidím po nějaké době zase a vidím, že vidím trošku jinou ženu. Je to opravdu rozdíl. Jak vy to sama vnímáte? Bylo to těžký, ale jsem strašně ráda, že jsem tím prošla, protože mi to strašně moc dalo. Hlavně po psychické stránce. Jsem strašně naštvaná, že jsem to nechala zajít tak daleko a už v životě si neodstraním z domácnosti zrcadlo. Abych se furt viděla. Tuhle holku už nechci vidět. To ráda slyším, protože já už tuhle holku taky nechci vidět. Já chci vidět tuhle holku. Tak, ještě dál na tom budeme pracovat, takže ještě hezčí a ještě zdravější hlavně. Protože přesně u vás tak. Na jedné straně byly ty kila, na tom vstupu jste měla 122,5 kilo, když jsme se viděli vlastně poprvé. Teď máte 104. Většinu jste zhubla v tuku, krásně čistě tukový hubnutí, což bylo strašně důležitý. 18,5 kilo rozdílu. A hlavně, měla jste cukrovku špatně zaléčenou, špatně kompenzovanou, přidali jsme léky a hlavně tím, jak jste zhubla, tak ta cukrovka krásně se srovnala. Víte, že podle těch posledních výsledků vlastně máte cukrovku krásně v normě a to i v tom dlouhodobém horizontu ten ukazatel diabetu je v normě. Čili právě proto říkám, chci vidět tu veselější holku, tu štílejší holku a tu zdravější holku. Hlavně šťastnější. A šťastnější. O mnoho šťastnější. Ano. Já už se dokážu i pochválit, když si stoupnu před to zrcadlo, tak si na sebe usměju a řeknu si, tyjo, tobě to sluší. Je to hustý pocit. Po psychické stránce jsem úplně někde jinde a i po té tělesné prostě hejbu se líp, můžu dělat víc věcí. Je to super. Až teďkon si uvědomuju, jak hrozný to bylo. Já jsem se viděla úplně jinak, protože jak jsem se radši nekoukala do zrcadla, tak jsem se tak neviděla. Můj cíl byl uběhnout půlmaraton. Samozřejmě to nevzdávám, já ho prostě uběhnu, ale teďkon ještě, jelikož jsem po té operaci, takže musím ještě vydržet, ale ten půlmaraton prostě uběhnu. No, vidíte, já jsem vám to říkala. Hubnutí je cesta, na které ztratíte nějaké to kilo, ale hlavně najdete sami sebe. Takže pokud vám chybí motivace začít, tak určitě neváhejte. A pokud už na té cestě jste a máte třeba krizi, tak prostě běžte dál. Díky, že jste se dívali, vítejte na cestě.